genetického hlediska podle mě nejzajímavější jsou malé populace, ale zároveň také dostatečně složité, protože se tady uplatňuje celá řada efektů a jevů, které ve velkých populacích jsou změkčovány právě tou velikostí. Vy si malou populaci můžete představit jako třeba populaci, která kolonizuje nějaký ostrov. To znamená, v minulosti k tomu často docházelo, že prostě jedinci se vydali, třeba lidé se vydali nějakou plavbu, ostrov tam je na ostrově, založili tam populaci, zbyt to jako scénář pro hodně hloupý film. Nebo třeba v důsledku geologických změn a klimatických změn se třeba nějaká populace živočichů rostlin oddělila od majoritní skupiny, to znamená se nějaký ostrov utrhnul. Můžeme to vidět třeba, na populacích savců, kteří zůstali v Austrálii, jak se liší australští savci od zbytkových savců. Nebo rozdíly třeba mezi úzkonosými a plosnosými opicemi, tedy opicemi starého a nového světa. A nebo dokonce třeba u některých živočichů, jako jsou třeba tygři, máme malajského, usurijského, je tam prostě dáno nějakou odloučeností těch populací, se tam vytváří nějaké nové znaky, my se k tomu za chvilinku dostaneme. A nebo lidé prostě jednoduše se vydají a kolonizují nová území, tak jako to probíhalo v Americe a tak dále. To znamená, vznikají tam malé populace. Může také k tomu docházet třeba segregace. Imigranti vytvoří nějakou uzavřenou komunitu v rámci třeba i velké populace, se které se nestýká, nemísí. Můžou to být bariéry nejenom přírodní, ale můžou to být bariéry třeba kulturní a jazykové. Tak může vzniknout malá populace, kdy se jedinci rozmnožují jenom v tom omezeném počtu těch několika stovek až jednoho tisíce jedinců. No a v případě, že já mám takovou malou populaci, která nepodléhá zase těm migračním a selekčním tlakům, tak se tam můžou uplatnit následující procesy. Prvním procesem je genetický drift nebo genetický posun. Upozorňuji, že ten genetický drift není vyvoláván selekcí, není vyvoláván výběrem ale je to náhodný proces. Náhodně prostě a jednoduše se může stát, že po několika letech v té populaci dojde k tomu, že některé alely jsou postupně eliminovány, to znamená, že vymizí z té malé populace, díky tomu, že tam prostě malý počet jedinců. A naopak, jiné alely, jiné znaky v té populaci se fixují, to znamená, zůstanou tam, aniž by to mělo nějaký jiný než náhodný důvod, prostě to vlivem vývojem času se může klidně stát, že doopravdy jedna alela úplně vymizí, že vymizí nějaká choroba nebo nějaký znak třeba u některých domorodců a díky tomu může v malé skupině úplně vymizet jeden typ krevní skupiny a může převádět třeba Bčko a nula. Prostě náhodnými vlivy, že ty jedinci se nestačí rozložit a přidat ty genetické znaky svým potomkům, tak prostě a jednoduše se tam fixuje a udrží v té populace třeba krevní skupina B nebo krevní skupina 0 a jejich kombinace B0. Což nejsem si teď přesně jistý, ve které populaci to tak nastalo, ale je to asi reálný příklad, když tak dodám informace. Zdroje k tomu. Tak. V důsledku těch náhodných vlivů se tady nemůže ustanovit Hardyho-Weinbergova rovnováha. To znamená, že my pro ty malé populace nemůžeme použít ten popis pomocí těch relativních četností těch alel. No a vlivem toho se může stát, že třeba typicky na těch Galapágách ten příklad, kdy Darwin pozoroval pěnkavy s různými tvary zobáku, tak tady právě ten genetický drift, ten genetický posun, včetně nějakými dalšími evolučními mechanismy, protože populace
CPN-kach na těch jednotlivých Galapagských ostrovech se od sebe dost významně liší. Některé znaky, třeba barva, pojezdí úplně vymizela, jiné se zafixovaly, a na druhém ostrově je to úplně jiné. Jsou to prostě malé, izolované populace. Tak. Druhá věc, která vyplývá právě z malého počtu jedinců, je věc, kterou my označujeme česky jako příbuzenské křížení nebo mezinárodně zakončení inbreeding. Inbreeding prostě tomu v malých populacích nelze zabránit, aby se příbuzní mezi sebou křížili. To znamená, pokud máte omezený počet jedinců na desítky nebo stovky, tak se prostě často stává, že ti jedinci začnou vlastně vykazovat neúplně vitální znaky. Při tom omezeném výběru partnerů se vlastně ta variabilita toho genofondu dost významně snižuje, protože už tak je malá, nikdy ne malé populace, a ještě se těm příbuzenským křížením zase může některé znaky posílit a některé mohou začít vymizet. V důsledku toho potom hovoříme o tzv. Inbreeding regresi, což je stav, kdy druh vlastně má sníženou schopnost přežití, adaptovat se. Nemusí to být nutně třeba v rámci nějakého ostrova, kde nám živočichové nějakého druhu se mezi sebou kříží a vytváří se nějaké zajímavé znaky, které se tam fixují, jako třeba na bílý tygři, což je fixovaná vlastně mutace. A může to být třeba, a bylo to i často typické pro různé šlechtické rody, kdy doopravdy docházelo často k blízkému inbreedingu, kdy si brali strýce, tetičky, sestřenice, bratrance. A v důsledku toho se u nich objevovaly poměrně vážné vývojové vady, choroby genetické se fixovaly v těch liních, typicky třeba za inbreeding deprese stojí za vymření španělské linie Habsburků, kdy vlastně díky těm příbuzenským sňatkům se v tomto rodě zafixovala hemofilie, což je poměrně nebezpečné onemocnění i dnes s vysokou mírou zdravotní péče, než v těch minulých dobách. Takže v důsledku toho prostě všechny dřeli, protože se fixovalo a přenášeli se mezi sebou, si přenášeli ty alely do kancelářské homozygotu a vymírali postupně, protože nebyl adekvátní a lékaní adekvátní terapie. Stejně tak k tomu dochází k tomu inbreedingu a inbreedingu depresi dneska hodně diskutovaných vlastně o takzvaných množkách, to znamená stanicích, které produkují ohromné množství psů. Nebudu tady hovořit a rozbírat ty podmínky, ale vlastně ti psy, kočky a jiné živočichové, kteří jsou chováni takzvaně na kšeft, tak tam vlastně dochází k nekontrolovatelnému množení a inbreedingu mezi těmi jedinci. A často se u těch plemen z těch množek objevují vážné choroby, třeba u psů typicky je to dysplázie kloubů, jsou to věci, nebo můžou se objevit různé albinismy, poruchy sluchových nervů, vážné mozkové a srdeční vývojové vady. A vy si potom takhle koupíte za 10 000 psa, který pochází z množky nevalné pověstě, ale má do několika měsíců zemře právě, protože se v něj fixovala nějaká velmi vážná choroba díky úplnění depresi. Pokud vám můžu radit, vždycky si máte psa z útulku, anebo nějaký křížence, sice jsou k neutáhání, ale za to většinou zdraví. Stejně tak se často vytváří jinové mutace, prostě jednoduše to zhušťuje šanci těch chorob. Stejně tak s tím inbreedingem si zahrávali na cestě jako vždycky, když se hovoří o eugenice při
vytváření toho nadčlověka, kdy chtěli toho a toho árijského jedince, tak bych si to cíleně vybírali jedince, právě, kteří se mezi sebou možná by zafixovali ty jimi vybrané znaky a naštěstí genetika a příroda jim ukázala, že spíš se potom objevují častější genetické vady a nevyšlo to. A když jsme tady u inbreedingu, tak často se dneska skloní pojmy jako outbreeding, který jeho opak nebo takzvaný heterozygní efekt, který s tím souvisí. Outbreeding je vlastně stav, kdy by do toho genofondu té malé populace zatáhne nějaké nové znaky. Vlastně si to jakási snaha o omlazení toho genofondu. Často se to objevovalo jako právě námět třeba pro některé literární dílka i třeba prvorepublikové filmy, můžete si třeba pokud budete chtít prohlédnout film Marla Siciliany, kdy právě zdegenerovaný rod, nějaký šlechtický, si pro svého potomka vybere nějakou prostou ženu, která má omladit tu krev toho rodu. A často se také objevují potom i tyhle ty prvky v jiných uměleckých dílech. A je to poměrně běžné, protože samozřejmě to věci vědí. U té heteroze já bych jenom tady zmínil, pokud vás to bude zajímat v rámci šlechtění víc, můžete se na to podívat. Heterozní efekt, většinou pozitivní heterozní efekt, je dán tím, že dneska se třeba využívá při pěstování na polích, při chovech ve živočichů, takzvané čisté linie, tedy ty homozygotní linie, o kterých jsme tady už slyšeli. A většinou je to tak, že ten druh tu čistou linii, tu odrůdu vlastní jediná firma a zase může tam dojít při tom neustálém pěstování k nějakým posunům a depresím. Tak se často používají heterozygotní, kdyby tu čistou toho jedince z té čisté linie skřížíte s nějakým jiným, úplně odlišným a získáte jedince z toho křížení, kteří mají výhodné nebo výhodnější vlastnosti, získáte větší variabilitu. Stejně tak jako existuje pozitivní, že můžete při tom skřížení taky získat negativně nějaký ošklivější nebo nevýhodnější jedince. Tak to je jenom taková zjednodušená, že i breedingu a depresi existuje na breeding. No a poslední efekt malé populace je tzv. Bottleneck efekt, nebo efekt zakladatele, efekt Hedlava-Hale. Prakticky to platí pro ty kolonizátory nejčastěji. Pokud se vám na nějaký pustý ostrov nebo do nějaké oblasti dostane malý počet jedinců, který tam založí populaci a ta se potom rozmnoží, tak vlastně tím, že tam na začátku bylo málo lidí a byly tam třeba 2, 3, 4 jedinci, kteří dali vzniknout celé té populace, tak ten genofond těch zakladatelů je omezený. To znamená, že ty jejich znaky, těch zakladatelů, pokud tam nedochází k nějakému outbreedingu nebo zanášení nějakých nových genotypů, tak vlastně jejich potomci v celé té malé populaci nesou ten znak. Typicky třeba příklad z Jihoafrické republiky, kde nizozemští kolonizátoři v oblasti právě té jižní Afriky, kteří tam dnes žijí, tak se u nich častěji objevuje porfýrie, což je genetické onemocnění, právě protože ta zakladatelská skupina ji tam přivezla a fixuje se nebo udržuje se v té populaci, a protože to množství těch kolonizátorů bylo malé, tak se a jejich potomci se tam samozřejmě množili, tak se častěji
častěji objevuje. Takže čistě z genetického hlediska je to míchání na upleaning trošičku na paheteroze trošku výhodnější, i když můžou se objevit i jiné vlivy. Samozřejmě čím víc se promíchává genetická informace, tím větší je variabilita a adaptabilita jedinců, což je samozřejmě z evolučního genetického hlediska dobré. Jinak ten efekt zakladatele právě zase, kromě toho, že ten genofond je chudý, tak způsobuje nějakou menší variabilitu těch jedinců a pokles genetické diverzity. Tak, to jsem vám říkal. No a poslední věc, která už se týká všech populací obecně. My jsme tady říkali, že celé ty věci, které sledujeme, tak neuvažujeme o selekci, mutacích, neuvažujeme o migraci a máme tady nějaké ty mapmixy a tak dále. Všechny tyhle ty stavy jevy, ať se jedná o malou populaci, ať se jedná o velkou populaci, tak vždycky jsou narušeny právě těmito vlivy. Výběrem neboli selekcí, můžete si o tom zase něco nastudovat, máte to v učebnici, případně na internetu. Migrace, tam je to jasný, jedinci opouštějí populace, nebo do ní přicházejí nové a promíchávají nebo nařídují, obohacují ten genofond. No a samozřejmě v případě živočichů a rostlin člověk do toho hodně zasahuje především řízením, eugenikou, šlechtěním těch druhů, vytváření těch čistých linií, výběr jedinců se znaky, které jsou pro nás výhodnější. Takže všechno tohleto se uplatňuje na změnách, které ale v tom ideálním případě my s nimi nemůžeme počítat, protože bychom to nebyli nikdy schopni matematicky popsat.